Datum 23. dubna si v letošním kalendáři bez pochyby zvýraznili všichni příznivci ostravského divadla, zejména baletu. V tento den proběhne napjatě očekávaná premiéra klasického díla světového repertoáru, baletu Popelka Sergeje Prokofieva. Jako svou první ostravskou práci jej nastudoval světoznámý kanadský tanečník a choreograf Paul Chalmers. Dneska ve 21. století není vůbec jednoduché najít člověka, který dokáže klasický balet 19. 20. století přepracovat právě do naší dnešní doby. Protože ten klasický balet se zásadně posunul, změnil se. Tak jako sportovci mají lepší výkony, tak dneska i tanečníci jsou schopni točit více piruet a dělat ten pohyb daleko, daleko preciznější a složitější. Takže jednalo se o to najít někoho, kdo je schopen reagovat na dnešní dobu po stránce klasického baletu. Inspirací k této práci pro mě byla rozhodně především hudba Prokofievův genius. Je to báječný vypravěč. Příběh je obsažen už přímo v jeho muzice. Každá scéna, každá postava má svůj leitmotiv. Známe spoustu slavných produkcí Popelky. Třeba tu od Rudolfa Nurejeva, nebo také David Binkley. Ten udělal nádhernou inscenaci pro Birminghamský královský balet. Ale nejdůležitější je hudba. Ta je jako červená nit, která všechna provedení propojuje. Síla Prokofieva, vypravěče, to je to, co mě hlavně inspiruje. Považuji jako velké štěstí, že jsem tančil jako partner mnoha slavných baletek. Jako první musím zmínit Marcy Haidé, která byla vlastně příčinou toho, že jsem z Kanady přesídlil do Evropy. Byl jsem velmi mladý, snad 17 let. Začal jsem pracovat v souboru Stuttgartského baletu, kde působil také slavný choreograf John Krenko. Ten pro Marcy připravil opravdu mistrovské inscenace a já jsem ohromně vděčný, že jsem v nich mohl tančit s ní. Výčet by mohl pokračovat. Karla Fracci, Natalia Makarova, Ekaterina Maximova nebo Lynn Seymour. Ale Paul Chalmers, prominentní osobnost světového baletu 21. století, nemá zapotřebí chlubit se jmény slavných partnerek. Připomeňme, že po roce 1999 působil jako baletní mistr v drážďanské Semperoper a v letech 2005 až 10 byl šéfem lipského baletu. O to větší hrdost proto mohou cítit členové baletního souboru Národního divadla Moravskoslezského, kterým se z jeho úst dostalo takovéhoto uznání. Mimo jiné jsme našli skvělé tanečníky pro úlohy Popelčiných sester, Macechy a dalších rolí, které v našem režijním pojetí vyznívají velmi odlišně, velmi rozdílně. Tady v Ostravě máme báječný tým a mě moc těší, že jsem tady.